Dámy a pánové, přivítejte ty, kteří vás budou provázet dnešním večerem. Mahulena Bočanová a Jaromír Bosák. Dobrý večer. Zdravíme všechny diváky tady v sále. Dobrý večer. Díky. A zdravíme taky vás, televizní diváky, kteří jste se rozhodli dnes večer sledovat další souboj dvou českých měst. Dobrý večer přejeme těm, pro které je výzva dnešní premiérová, ale také těm, pro které je to už stará, dobrá, známá. Tedy pro ten dnešní případ jsme zvolili poněkud jiný dopravní prostředek než v těch minulých případech, protože jsme si vybrali stroj, který už toho má hodně za sebou, hodně historických momentů. Pan Kašpar, inženýr Jan Kašpar, na něm přeletěl z Pardubic do Prahy a bylo to hodně dávno, byl to parádní kousek. A já si dokonce, i když mám hlavu děravou a pamatuju si málo co, tak si pamatuju přesně na den, kdy to bylo, protože tohle datum má pro mě poněkud intimní charakter. Bylo to 13. května, já jsem se 13. května narodil, což pro zeměkouli žádná hezká zpráva nebyla. Ale byla. Na druhou stranu, pokud jde o pana Kašpara, tak si pamatuju, že to bylo 13. května 1911 a na rozdíl od toho mého narození to byla bomba. Ale dneska je 20. října 2007. Ty bohužel narozeniny nemáš, ale za to je tady další výzva. A dámy a pánové, dneska teda mezi sebou budou bojovat města, která jsou svou rivalitou přímo proslulá. Pravdu díš, protože už naše babičky znali ten slogan, nevím, jestli ho rádi užívali, ale určitě ho znali. Kdo dá více? Republice, Hradec nebo Pardubice? Jo, chytli se. Hradec, tak jak? A už to začíná. Já bych tedy nechtěl být arbitrem v téhle polemice, ale jedno vím jistě. Stojíme na půdě vynovené ČES arény tady v Pardubicích, která se stala naším útočištěm pro dnešní večer. A hned v úvodu vás přivítala taneční skupina T-Base. A pozor, velice symbolicky, je to parta mladých lidí jak z Pardubic, tak z Hradce Králové. Hezky si tím vítáním začala a já budu pokračovat, protože pochopitelně taky zveme čestné hosty při naší výzvě a tuto úlohu dnes mají primátoři obou zúčastněných měst a já přivítám toho hradeckého, pana inženýra Otakara Divíška. A já vítám pana primátora statutárního města Pardubice, pana Jaroslava Demla. Jo, to je přejde, já bych se nebál, to je na začátek, znáte to politici, to si budeme povídat. Ještě bych rád přivítal další dvě pomazané hlavy, totiž zástupce hejtmanů jak pardubického, tak královohradeckého, pány Miloslava Plase a inženýra Romana Linka. Dobrý večer. No. A ti z vás, kteří jste sledovali naše předchozí výzvy, tak víte, že tady nejde tedy jenom o souboj dvou měst, ale také, že tu konáme dobro, děláme dobré skutky, prostě pomáháme těm, kteří to potřebují. Je pravda, že část z výtěžku dnešního večera půjde na účet oblastní charity v Hradci Králové, která by ráda tyto peníze použila na nákup vozu pro terénní pečovatelskou službu pro seniory. A pokud přispějete Pardubicím, tak to bude SKP centru na instalaci komunikačního systému mezi pacientem a sestrou a bude to speciálně dům Simon. Předem děkujeme. Já doufám, že až vám oznámíme, kolik se vybralo, že budete tleskat ještě 10x tolik. A pokud ještě máte trošku honičku v tom, co udělat pro to, abyste se do naší kampaně zapojili, tak je to strašně jednoduché. Vyndáte mobil z kapsy z nočního stolku, vyťukáte na něm potřebnou DMS zprávu a pošlete na číslo, které vám za chviličku ozřejmíme. A pozor, který tým bude mít na svém kontě DMSek víc na konci, tak získá bod, který může v konečném účtování rozhodovat. Třeba. Důležité je taky vědět, že vaše jedna dárcovská SMS má hodnotu 27 korun. Takže pakliže ji zaslete, tato částka přistane buď to v Hradci, anebo v Pardubicích. Jestliže tedy vaše srdce tluče pro Hradec, udělejte, co udělat prostě musíte. Komu tluče pro Hradec? No. Tak vám potom radím, ale i vám u televizních obrazovek. DMS, Mezera, Hradec a to všechno na číslo 87777. A kdo fandíte Pardubicím, tak napíšete.
napíšete SMS tomto tvaru DMS Mezera Pardubice na to samé číslo. No já myslím, že na počátek to byl teda docela kalup. Snad, jestli se pamatuju, tak jsme řekli všechno, co jsme říct měli, co jsme říct chtěli, co jsme říct museli. A teď už se pomaličku budeme připravovat na velké dramatické klání pardubického a hradeckého týmu, ale ještě předtím vás přece jenom trošičku sklidníme a dobře poslouchejte následující písničku, protože ona by měla být vlastně takovým motem celého dnešního večera. Have some fun! Tereza Kendlová! Byla Tereza Kendlová a my máme nejvyšší čas pozvat do ringu naše rivaly. To je pravda, já jenom musím prozradit, že měla Mahulena teď spoustu práce udržet nohy na svém místě, protože prostě ona je tanečnice, chtělo se jí běžet za děvčaty. Naštěstí zůstala na místě, kde je teď. Já vám z téhož místa můžu oznámit, že předtím, než vám představíme hradecký tým, tak vám představíme jejich město, Hradec Králové. Mám neopakovatelnou příležitost představit vám své město.
Ale jsou na to jenom 2 minutky, tak rychle. Vlastně vás zvu do salonu, protože v době mezi světovými válkami se Hradci Králové přezdívalo Salon republiky. Přijďte se sem podívat a ještě dnes pochopíte, proč to označení dostal. My muži se tu můžeme cítit zvlášť dobře, Hradec totiž býval městem českých královen. Za husitských válek se stal baštou husitů. Ve zdejším chrámu svatého ducha pochovali roku 1424 svého vůdce Jana Žižku z Trocnova. Slavné období Hradce dobu renesance připomínají dodnes Bílá věž a měšťanské domy na náměstí, které jsou součástí městské památkové rezervace. Mé město se ovšem chlubí i novější historií. Před první světovou válkou se tu architekt Kotěra ujal realizace velkorysých staveb. A máme také národní technickou památku, jaká se hned tak nevidí. Kdybyste to nepoznali, je to vodní elektrárna z let 1909 až 1912. Moderní tvář Hradce Králové začala naplno vznikat po roce 1918 zásluhou mnoha prozíravých lidí, například architekta Gočára, který k tomu svým rukopisem výrazně přispěl. Nejlepší bude, když se k nám do krásné krajiny na soutoku Labe s Orlicí přijedete podívat. Tak, nashledanou v Hradci Králové. A za Hradec Králové bude dnes večer soutěžit tým v tomto složení. Kapitánem je sportovní redaktor a komentátor Martin Hosták. Dalším nosným pilířem týmu rozhodně bude mnohonásobný ještě federální fotbalový reprezentant, účastník mistrovství světa 90, Václav Němeček. A ještě jeden fotbalista mezi hradečáky, Pavel Černý. Rychlé ruce, rychlá reakce, to je to, co zdobí dalšího člena hradeckého týmu, jezdce britské formule BMW Josefa Krále. Mohutnou oporou týmu bude také určitě moderátor a herec Ivan Vodochodský. Poslední členkou hradeckého týmu, ale rozhodně ne do počtu, bude zpěvačka Věra Martinová. Ale je pravda, že Věra to bude mít trošku složitější, protože zatímco její kolegové už se mohli odplížit do ústraní pěkně pod pódium, tak ona tady bude muset prezentovat svůj tým. A to tak, že pořádně. Ale vzhledem k tomu, že to bude zpěvem, a to ona umí výborně, tak se opravdu není čeho bát. Věra Martinová. Z konve a já zmokla jsem jak myš, čekala jsem před tvým domem dál, až se tam objevíš. Vedle svítil bar a v tom teple zvoní telefon. Halo, to se přece nedělá, já mám paměť jak slon. Povídáš, zlato, nech mě už být. Jen povídáš, zlato, nech mě už být, zlato, nech mě. Když měsíc pláže stíny krát a všude modrej svit, sladkou chuť jsem měla v puse, mohl jsi mě políbit. Vzduch tam voněl hospodou a tak si do ní šel. Tažný ptáky letět nad vodou si ráno neviděl. Jen povídáš, zlato, nech mě už být. Jen povídáš, zlato, nech mě už být. Zlato, nech mě.
nebo zamknu ten tvůj byt. Moje jemný luxus prádlo, to si můžeš vzít. Možná budeš vykládat, že si to takhle chtěl. Dávej přitom pozor, chlapče, abys nebrečel. Povídám, zlato, nech to už být. Jen povídám, zlato, nech to už být. Povídám, zlato, nech to už být. Jen povídám, zlato, nech to už být. Zlato, nech mě. A já předpokládám, že za chvilku budete zase tleskat hodně nahlas, protože vám představíme Pardubáky v jejich týmu, ale ještě předtím se nechte pozvat do Pardubic. To je krása, vidíte? A v Pardubicích máme dokonce takového koně v městském znaku. I když ne celé. Může za to pověst o jednom z předků pánů z Pardubic. Její vyobrazení najdete u nás na průčelí Zelené brány. Pardubice ale nemají koně jenom ve znaku. Celý svět zná naše město, protože se tady už od roku 1874 pořádá velká pardubická steeplechase. O půl století později, v roce 1929, se tu pak odehrál první plochodrážní závod motocyklů Zlatá přilba. Od počátku 20. století máme u nás i další chloubu – lední hokej. Pardubice ovšem připomínají také slavnou minulost. Až přijdete ochutnat pardubický perník, nezapomeňte se projít městskou památkovou rezervací. Měšťanské domy dostaly vnější výzdobu při úpravách době baroka a rokoka. Mezi nimi nepřehledněte proslulou fasádu domu u Jonáše z konce 18. století. U nás si zkrátka přijdou na své milovníci kultury i sportu, historie i nejmodernější současnosti. Tak co? Už víte, kam příště na výlet? Vítejte v Pardubicích. Pardubický tým dnes večer povede jeho kapitán, hokejista Petr Sýkora. Řekněte mi, co by to bylo za pardubický tým, kdyby v něm chyběl někdo od koní. Proto vítám žokejku a trenérku Martinu Růžičkovou. Dalším želízkem v ohni pardubických je herec Martin Dejdar. Významnou posilou týmu určitě bude i manažer národního i pardubického hokejového týmu Zbyněk Kusý. A významnou posilou je také jistě mistr světa na ploché dráze juniorů Lukáš Driml. Ještě jednu slavnou rodačku máme na skladě. A já předpokládám, že ji všichni velmi dobře známe. Je to velká hvězda, kolegyně, moderátorka, hlavní zpravodajská relace České televize Události, Jolana Voldánová. Pravda je, možná na tom budete stejně, že v posledních měsících já vlastně tak úplně nevím, jestli je Jolana známější jako moderátorka nebo jako tanečnice, co jste konečně mohli konfrontovat při vysílání Stardance první série a viděli jste, že tedy tanci jednak propadla a jednak ho báječně umí. A to je právě to, co po ní budeme chtít i teď, aby nám tady něco pěkného předvedla. Jenomže k tomu bude potřebovat svého partnera, Honzu Tománka, kterého tímto žádám, aby přikročil ke své partnerce.
No a protože pár Voldánová Tománek je kompletní, tak my jsme tu naprosto zbyteční. Tak jdeme. Please, Mr. Brown, take it easy, you're spoiling my gown. Oh, I know music brings out that yearning, but right now you're learning to tango. Please, Mr. Jones, not so tight, you are crushing my bones. Oh, I'll just bet you're an expert on wooing, but right now we're doing a tango. You boys, in spite of all the dancing lessons you bought, out on the dance floor, have but one school of thought, and that is anything but what my dancing teacher taught. Please, Mr. Smith, it's a lady that you're dancing with. There's a time and a place for romancing, but not while we're dancing the tango. Now you guys are just a bunch of wolves in Ivy League clothes. Think as long as music's playing, anything goes. No one who wants a fellow wants a slow one. But I'm a girl who wants to know one who knows what every lady knows. Tohle si tedy pořádný potesk skutečně zasloužilo, ale jako zásadní odborník na netančení už teď musím prohlásit, že tance bylo pro tuto chvíli dost. Ačkoliv při první soutěži si ladných figur zřejmě užijeme taky dost a dost. Ano, ano. A aby žádné město nebylo ve výhodě, tak my jsme vlastně spojili dohromady dva sporty, ve kterých jsou obě města jako doma. Takže to je logicky. Pardubický hokej a hradecký fotbal. My jsme tak trošku tápali, jak tomuto hybridu vlastně říkat. Já jsem si dovolil vymyslet terminus technicus lední čutaná, však uvidíte za malou chvilku. Ale abychom nedali hráčům úplnou volnost, protože by se nám taky mohli vymknout z kontroly, tak potřebuji dva patrony, kteří budou zároveň dvěma sudími. A tím prvním nebude nikdo jiný než muž, který toho udělal hrozně moc pro československý, český, ale taky pardubický hokej. Vladimír Martinec! Týmu Hradce Králové se stal legendární fotbalový trenér Ladislav Škorpil. Dobrý večer. Dobrý večer. Pánové jsou opišťalkováni a než dorazí na svá místa v dokonalém provedení, tak já vám zhruba naznačím, o co v téhle hře půjde. Na ledě, v botech proti sobě budu hrát 4-4. Pardubice versus Hradec. Dva brankaři, dva útočníci. Brankaři nebudou míč chytat. Brankaři se budou snažit, aby míč branku netrefil a mohou ji posunovat po celé zadní čáře. Útočníci se budou snažit skórovat. A pozor, to uvidíte míč, za maličkou chviličku. Ten míč není jen tak obvyklá koule. Ten míč je totiž excentrický. Ano, a to prostě tak znamená pro nás lajky, že by je to lepší míč, který je šišatý a dělá hrozný kousky. Je to pravda, těžiště není uprostřed a proto si běhá kam chce. Tak. Takže já myslím, pánové sudí, jestli teda vy jste připraveni a máte pocit, že hráči jsou připraveni? Hráči jsou připraveni, vypadá to, že mávají všichni, jak je to v pohodě. Hradec taky připraven? Děkuji, Václave. Tak, jdeme na věc. Musím dodat, že za pardubický tým nastoupili v útoku Martin Dejdar, Zbyněk Pusí, brankáři Sikora, Dlimel. Za Hradec útočí fotbalové duo Černý Němeček a připisují první úspěšný zásah Václavovi Němečkovi. Výborný, Václave. Kdo to tam ležel na zemi? A je to, není to gol? Ne, rozhodčí nepíská, Václave, nedá se nic dělat. Pan Martinec kroutí hlavou. Pavel Černý to byl vždycky šutér. Pozor, pozor. Brankaři týmu Hradce, Vodochodský král, pečlivě osunuli branku. Až kam mohli. A Václave, ukaž mi něco. Já! Ukázal! Je to frajer! Pa,
Pane jo. Je zde lékař, prosím vás. Pane jo, to vypadalo nebezpečně, pozor. Tak je to tvrdý chlapík. Václav, to není žádná houžbička. Tomu říkám zpracování balónu, to by pan Škoropil učil své sestřičce. Asi 3 ruce najednou, nevadí Václave. Ono to vypadá, že to je velká legrace, ale je to nesmírná cena, to byste si museli zkusit. Tak zatím je stav stále 0-0. Je to 0-0, ale pokus o kombinaci vypadal a nic. A nic. Na pády je to 2-2. Tak Vádenci, 30 vteřin do konce matče, jinak přijdou ke slovu penalty. Zatnout poslední síly, které máte. To je aut tohle, jo? Jo, jo, to byl aut, to byl aut. Výborně provedený, to je šikovná holka. Možná poslední šance ke skórování. Václavé centruj, 8, 7, 6, 5, 4, 3, 2, 1. Šluz, finito, ende. Ovšem. Pozor, konec je to pouze zdánlivý, protože nemůžeme nechat remízu jen tak. My potřebujeme, aby někdo vyhrál. Takže se bude střílet, tak jak to znáte třeba z fotbalových tréninků nebo z klukovských plácků, penalty. Z branky do branky. A tak, pane Škoropile, koho určíte, že začne? No, měl by začít renomovaný střelec Pavel Černý. Haha, tak tady to máš, Pavle. Ale pozor, teď už se nesmí posunovat s brankou. Ne, branka už musí teď stát, už ne. Ten míč si vystačí sám, jak za chvilku uvidíme. Tak, no, jasně. Tak, Pavle, vydýchej. První pokus Hradeckých. Ale jo, je tam. Je to 1-0 pro Hradec. Pane Škoropile, zase jste měl pravdu. Jak vy to děláte? Odpovědět může, respektive musí, Martin Dejdar. Ne, dopředu musíš hrát, ne, dozadu. To tam čaruješ. Pozor, ale podpora je mohutná. To by mohlo platnout. Ale perfektní. 1-1. No musím říct, že tohle jsme nečekali. Ne, to ne. Ne? Takže druhý pán na holení ve žlutém, tedy hradeckém dresu, Václav Němeček. Pár penalt za Spartu dál, já si to pamatuju. Je to trošku netradiční nákop. Ne, ale jo. Václave, bravo! Václav si dal včera dobré červené, tady vidíte, že dobré červené neškodí ani fotbalistům. Budu si to pamatovat. Tak Lukáš Driml. To je málo. No. Je. Tak to byla klika. Ne, tak tohle byl hodně vymazlený pokus. 2-2. Hraje se systémem náhlá smrt. Třetí střelci v pořadí a známý sportovec, najmě fotbalista Ivan Vodokoský. A nic. Přátelé, branka to nebyla, ale buďme rádi, musíme ocenit, že Ivan to přežil. To je hlavní výsledek předcházející akce. Tak pan manažer. Ve své vlastní hale to nezná. Já se ptám, jak je to možný, čověče. Tak je to 2-2. Je to pořád 2-2 a Pepi jde na čtvrtou ránu. Tak Josef. Fuj. No. Ten tam nedoleze. Pořád 2-2, ale mečbol je na straně Pardubických. Je pravda, že Petr by možná potřeboval puk. Korál,
gauroval, znamená to, že Pardubice vyhráli 3-2, což mi potvrdí oba sudí. Ano, to znamená, že Pardubice vedou. Nebudeme podávat protesty, všechno pořád. Protesty nebudem, ale musím říct, že mě zaujímalo to tahání ty branky, protože jsem jednou chtěl nějak vyřešit problém s dáváním gólu a říkám, kdyby tam byly kolie a kluci nás mohli tahat za tu bránu na ty střely, co dáváme mimo. Ještě jednou mám zprávu z režie, že vám nabídneme vítěznou branku, tak jak to ve sportovních přenosech bývá. Dobře sledujte. Skvěle kopnutý balon. Tak to byla parádička. To byl Petr Sýkora. Děkujeme, pánové, děkujeme. A my vlastně teď musíme udělat co? Já musím oznámit, že první bod, a tedy 1-0 v tuto chvíli, vedou Pardubice! Jenom připomínám, že samozřejmě můžete posílat své dárcovské SMS. Pakliže fandíte Pardubicím, posílejte DMS Mezera Pardubice na číslo 8777. Pakliže fandíte Hradci, uděláte to samé, ale DMS Mezera Hradec, samozřejmě na to samé číslo. No a pakliže tedy fandíte Pardubicům, tak budeme pomáhat k tomu, aby jsme mohli zakoupit auto. Systém. S komunikační systém mezi sestrou a pacientem pro dům Simon. A pak, když fandíte Hradci, tak pomůžete k zakoupení autu pro pečovatelskou službu. Takže děkujeme předem, posílejte, pište, je to všechno na dobrou věc. Díky moc. Abyste si to rozmysleli, pěkně rozvážili, komu, kolik DMSek můžete jich poslat, třeba 40, to je úplně jedno, tak vám nabízíme chvilku oddychu, i když on to nebude zas tak úplně oddych, protože vám přichází zahrát báječná kapela Činasky. Kolem nás voda a vzduch, oheň, země a bůh, je zřejmě žena. Svět, světlo a stín, tvůj hořící klín, v něm žízeň uhašená. Víckrát tě neuvidím, skok do vzduchopráv. Yes.
sklenice vína. Nic víc, jen oheň a dým, jen zlato a hlína. Víc krát tě neuvidím, skok do vzduchu prázdna. Nic víc, jenom bude mít o jednoho blázna. Tak vidíte, že jsem vám nelhal. Oni fakt docela umějí hrát, mám takový pocit. A byl to dobrá uvertura k naší druhé soutěži. Mimochodem, u téhle soutěže bude patronem Michal Malátný, takže ho pozvu sem k nám. Michal, vem si rovnou mikrofon a píšťalku, ať to můžeme zvládnout. A ta druhá soutěž, ta nás dovede někam, kde se zhruba tak mohl pohybovat občas taky inženýr Kašpar, totiž ano, ano. Do vzduchu. Ano, my sice nepoletíme tak daleko, ale určitou zručnost taky budeme potřebovat. Náš aviatik vlastně bude muset v určitém časovém limitu nazbírat co nejvíc těchto krásných vavřínových věnců. A kdo jich nazbírá víc, ten logicky vyhrává. Já se ale ještě předtím zeptám Michala, já o něm vím, že sportovec je, sport má rád. Nevím, jak je to s leteckým sportem? To jsem nezkoušel. Jednou to musí být poprvý, ano. To víme, ale zase já vím, že česká pop music to je oblast, která sype peníze, vidlema to přehazujete. No, tak když si koupíš letadlo třeba? Tak letadlo si nekoupím, teda to ještě nevím, ale je to dobrý tip, že bych si o něj napsal k Vánocům, Ježíškovi. Takže bys mě svéz potom teda. Určitě, kam budete chtít. Tip jsem dal já. Kluci, povídáte si krásně, ale my už tady máme nastoupené družstvo, takže já si myslím, že bychom mohli začít. Rozhodně. Počkáme jenom, až Věruška naskočí nahoru na letadlo a pak poprosíme Michala, aby tuto disciplínu odstartoval. Tak, paní pilotka už je v kabině. Připoutat, prosím. A Michale? Ano. Jak je lehké být bydelníkem? Teď už je to na tobě. Mm-hmm. Tak pozor, začínáme. Jde o to pořádně rozoupat a přesně trefit. A první hazeč je Václav Němeček. No, šišmarja. Přesná noha, přesná ruka, no, co chcete od chlapa víc? Ajajajajajaj. Neúspěšný pokus kolegy Hostáka rozebereme elektronickou tuškou později. Ale Ivan fantasticky nadhodil. Dva pokusy úspěšné. Kolega Němeček se nemýlí. Paráda. A nemůžu si pomoct, jak koukám na Věru, tak jí to vyloženě baví. Ta si to užívá. Baví to, ještě jí to sluší. No to jsem nechtěl dodávat, jo. Kouká manželka doma. Ale musím říct, že teda Hradečáci se zlepšili a já jim dodám, že ještě 45 vteřin můžou házet. Až je to docela zavádějící, protože to vypadá velice jednoduše, ale pozor, tahle disciplína vůbec jednoduchá není. No jo, ale vyprávej to někomu při těchto výkony. Super. 20 vteřin, Václav Němeček úspěšný a vypadá to, že tohle je poslední venec, že skutečně by jich tam mohlo být všech 10. Máme, jo. Takže před vypršením časového limitu Hradečáci uspěli na výbornou. Všech 10 věnců skončilo na tyči. Úspěšnost je 100%, co víc si můžete přát. Minuta 25, to je přesná zpráva z režie a to je tedy čas, který musí teď Pardubičáci zlomit, protože už je jasné, že se musí taky 10krát trefit, ano. Pokud chtějí vyhrát. Tak jenom poprosíme přesně tak, aby se naházeli věnce na led. Vidím Martina Dejdara, že uznává, že tohle byl hodně dobrý výkon. Sundejte nám prosím Věrušku a... A nahoru půjde Jolanka. Jolanka Voldánová, milovnice sportu, soutěživý duch v těle. Jolí, nastup si. Představu si tak, kdy tak mohla být Jolana naposled na houpačce. Jolana nesnáší všechno, co se houpe. A proto ano. Jde na houpačku. Odříkaného chleba největší krajíc, takže Jolaně teďko držte palce, je to pro ní opravdové utrpení. Vrhači na pardubické straně budou Martina Růžičková, Martin Dejdar a Petr Sýkora. Jolí, držím palce. Připraveni?
Michale, startuj. Teda, já se nechci Violeny úplně dotknout, ale má velmi podobný výraz jako rytíř ve filmu Monty Python. Tak bude to strašně těžký, když člověk nesnáší houpavý pohyb, že jo? Bytostně. Ne, to obětavý, to si musíme říct. Je to obětavý. Martin Nejdar úspěšný. Zatím tedy dva úspěšné pokusy. Sikora. Výborně. Už se to hází z těch dvou metrů. Perfektní. Martin se taky neplete. Ale musí házet všichni tři hazeči. Prosím, všichni tři hazeči musí házet. Takže i Martina. I Martina. Máme jo? Šest. Těžký pokus, 7. 20 vteřin do konce. A to je šance veliká, že to bude... Ajajajajajaj, ne. Pozor, Jolano. Petr, ano. 10 vteřin. Jeden musí dolů. 9, 8, 7, 6, 5, 4, 3, 2, 1. Ne. Bylo to o fous, ale nevyšlo to. Musím ale říct, že Pardubičáci, dostal jsem jasný pokyn, že tady jsou Pardubáci, nikoli Pardubičáci. Pardubáci se drželi a díky tomu, že Hradec byl o chloupek úspěšnější, tak je to 1-1. Ještě máme k dispozici nějaký pěkný, pomalený záběr. Tak to je lovkyně perel. To je jak z videoklipu, přesně. Paráda. Třeba se staneme inspirací pro tvůrce. My s Michalem můžeme odstoupit. No. A je tady pro vás další informace. Jste napjatý? Co to bude? Bude to další host dnešního večera. A pozor, ten k nám také přiletěl letadlem, ale až z Německa. Je to známá skupina jak v Německu, tak teď už i u nás. A má krásný, poetický a sladoučký název Milk and Honey. On a dark desert day in a land far away, you took my heart, that's the price that I paid. Why you hurt me this way, wish you'd come back and stay, just remember the promise we made.
Tak tohle byly Milk and Honey a určitě jste je neviděli naposled, protože nám budou muset pomoci při další soutěži, která bude mít hodně co společného s motory a s rychlými koly, no tak taky jsme v Pardubicích, všichni tady znáte za tou přilbu, tak jsme si vymysleli něco na ten způsob, i když to teda zrovna plochá dráha nebude. No, závodit se bude ve štafetách a úkolem závodníka bude prostě správně projet dráhu. No a ten rychlejší vyhrává a získává bod. My bychom tady mohli dlouho mluvit o pravidlech, ale názornější budu, když zatímco přijdou děvčata s Milk and Honey, protože ano, prostě hezké holky k motoristickým závodům patří, o tom já něco vím, tak, jak říkám, odevzdám svůj scénář a všechno, co se bude dít, předvedu. Je to teda na vlastní nebezpečí? Kdyby se mi něco stalo, pozdravujte doma. Stojánek. Jak to mám to? Takový drobný problém začátečníka. Nejde. Já pojedu se stojánkem, co? Tak udělám nějakou rýhu tady maximálně. Tak, závodník vsedne na motocykl a vydá se vzhůru slalomem. Musí najet zevnitř, aby to všechno vyšlo tak, jak má. Když jsem naposled seděl na něčem podobným, a to bylo před 25 lety, tak jsem to uvařil a dostal jsem strašný vejřez. Tak jsem zvědavý, jak to dopadne dneska. Slalom závodník projede a pak už si to štráduje přímým směrem na Bělehrad. Rovně. Já ve chvíli, kdy dojedu, tak motorku odstavím. Leč, naši závodníci, bude jich pět z každého týmu, jedou dvě kola. Já mám toto potěšení pouze jednou. Mládenci, tohle vám předávám, hezky si to užijte, já jsem rád, že to mám za sebou. Míro, tak tobě to šlo fantasticky, děkuju. Ano. Vidíš. Tvojí odměnou je i potlesk a my uvidíme, jak se s tímto úkolem popasují naši závodníci. Takže já poprosím naše krásné patronky, aby odstartovali tento závod. Would you start please the race? One, two, three, go! Go! No a jak vidno, tak Pardubice mají daleko rychlejší start. Samozřejmě můžete podpořit svým potleskem. No, vypadá to, že náskok bude podstatný. Pan Hosták sedí trošku jako nadučitel z roku 1912. A primátor tak tleská. Je to snad nepomáhá. Ne, musím říct, že Martin Dejdar tedy podal ďábelský výkon. Ďábelský výkon. Kolega Hosták předává stroj Václavu Němečkovi. Zatím je to o 8 metrů ve prospěch Pardubic. O 7. O 7, dobrá. No a vypadá to, že i když teda já to na Václavovi vidím, on dělá, co může, tak se náskok nedaří zmenšit. Nedaří. Jestli tam je... A teď to přijde, hele, ne. Třetí předávka. A pozor, do sedla jde Martina. A proti ní Pavel Černý. Jo, tak teď už to bude drama. No Martina je v nevýhodě, nemá to úzdu, nemá to kopita. Jak si s tím má taky holka poradit, že jo? Ale Martina má takový krásný dámský styl zase. Takový neúspěchaný, bych řekl. Takový něžný, ano, kontrolovaný. No a Pavel Černý využil svoji chlapáckou převahu. Dostal Hradec do čela. Martino! Čtvrtá předávka a subtilní kolega Vodochodský se bude snažit udržet náskok. Sladkej. Ale jede jako zamladá, jako zamladá. Pardubice mocně stahují. Petr dělá skutečně, co může. Teď je to obří kol, nikoli po prsa. Poslední předávka, dva motoristi. Josef Král proti Lukáši Drimlovi. Vypadá to, že Lukáš, i když normálně na svý motorce neumí zatáčet jinak než doleva, tak si poradil líp. No Josef to ještě zkusí, ale nevypadá to, nevypadá to.
to tak, jak jste všichni viděli, Pardubičtí byli o něco rychlejší, o něco šikovnější a znamená to, že získávají další bod a tím pádem se dostávají do vedení 2-1. Pardubice! Ještě jeden zpomalený záběr, myslím, že si prohlédneme opravdu dramatické chvíle. Ano, tady je. No tak to už žádný drama nebylo, to už bylo pohoda, klídek. Jo, jo, to se to jezdí, když víš, že vyhraješ, jo, taky bych to chtěl někdy zažít. Takže dámy, dankeschön. Děkuji, ano, děkujeme za vaši češtinu. Děkujeme pěkně a my se vydáme asi směrem před. Ano, my se vydáme směrem před. Máme totiž tady dalšího hosta a to je rodilý Hradečák, takže by byl samozřejmě hřích, kdyby dnes večer zůstal doma. Dámy a pánové, svým mohutným aplauzem prosím přivítejte pana Jaroslava Svěceného. Dobrý večer. Mahulena říkala, že přijde jeden Hradečák, ale já to musím trošku upřesnit s dovolením tedy, protože za Jaroslavem stojí druhý Hradečák. Hradec, to asi víte daleko lépe než já, je také městem pian, nebo radši řeknu klavíru, aby nedošlo k mýlce. A zároveň, to je možná trošku překvapení, že Jaroslav má v ruce nástroj taktéž vyrobený v Hradci. Samozřejmě, pilařky, to je jasný. Jo, pilařky, jo, tak to jasný. Ale jak hrát na klavír, když máte pilařky v ruce, to je trošku problém. Ty jsi si vedl posilu sebou, že ano? Samozřejmě, tak já cvičím hodně na housle, ale abych hrál současně na klavír na housle, to ještě nezvládám. Takže já jsem si přivedl vynikajícího kolegu, budete ho všichni dobře znát, klavíristu Pavla Větrovce. Dobrý večer. A protože vlastně celý večer je o soutěžení, tak vy i za malinkou chviličku uslyšíte takový duel, takový souboj mezi houslemi a klavírem. Pánové, co budete hrát? No, to je taková věc, ono se to váže samozřejmě k mému rodnému městu, ale prosím vás, já vím, že jsme tady v Pardubicích. Milí Hradečáci i milí Pardubičáci, mám vás rád a jsem rád tady mezi váma. Díky. Tak dobře, dámy a pánové, nyní Jaroslav Svěcený a Pavel Větrovec. Thank you.
Václav Květený bude také zároveň patronem naší další soutěžní disciplíny. A ta disciplína bude rozhodně velmi zajímavá, ačkoliv to na první pohled možná nevypadá, ale kdybyste to viděli pěkně ze zora, tak uvidíte, že jde o srdce, které symbolizuje srdce z Perníku, tím je zdejší kraj samozřejmě známý, sladké, pouťové srdce. Budeme mlsat. No tak já doufám, že budeme mlsat, ale hlavně doufám, že se budeme dobře bavit, protože tady dojde jistě k mnoha zajímavým situacím. Já bych mohl povídat o tom, jaký je to nemít smysl pro orientaci. Já se ztratím doma v obýváku v poledne, úplně klidně. A teď, když si představím, že členové jednotlivých družstev budou mít oči zakryty a budou se muset proplést tímhle bludištěm, tak to mě trošku jímá hrůza. Zároveň musí všech 6 členů se procpat těmito různými uličkami, aby zvítězil. A ještě se před startem 3x zatočit dokola. 3x zatočit, startuje se proti sobě, tedy současně. No a zároveň, co je důležité říci, je možné radit, ale zároveň taky fixlovat. Takže vy můžete špatně radit i svému soupeři, což bude docela zábavný, si myslím. Jaroslave, když už tě tady mám, ty budeš samozřejmě patronem další disciplíny, jak už tady padlo. Je tady perníkové srdíčko, rád mlsáš? No, bohužel jo. No. Ale není to vidět, je to dobrý. To je výborný sako. Je to výborný sako, děkujeme panu Krejčímu, je to výborný sako. Válečný. Co myslíš, Míro? Já myslím, že bych se do toho pustil. Takže Jaroslave, když tady máme Jaroslava, tak samozřejmě, jak bychom asi odstartovali další disciplínu jinak než hudebně? Samozřejmě, já budu odpočítávat takže, smyčcem. Takže 4x, jo, můžu? Pozor, připravit. Brýle nasadit, zatočit. A jdeme na to. Jako Káču za první republiky. Tak, a vpřed. A vpřed. Ivan Vodochodský a Martin Dejdar jako piloti. Pilotní díly. Tak Ivan má výhodu, že má takový jakoby airbag, který ho chrání před nárazy. Ten si neublíží, to je pravda. No tak zatím to vypadá, že ani ti, kteří vědí, tak nevědí, kudy by se mělo jít. Tak kluci, slušně se pozdravte. Ruce nahoru! Ruce nahoru! Já neslyším, no jo, no tak to víš, Martine. No, vypadá to. Ne. Zpátky na místo. Hráč Dejdar zpět na místo. A jedeme, Martin Osák může pokračovat. No jistě, Hradečáci už mají prvního muže v cíli. Rozvážný prvorepublikový styl Martina Hostáka zjevně přinese úspěch. Martine Dejdare, už jsi asi půl hodiny na jednom místě. No, já bych řekl, že Martin Dejdar skončil v Bermudském trojúhelníku, a ne v Perníkovém srdci. Kdybyste tady zítra někdo ve 2 hodiny ráno šel náhodou, tak ho vysvoboďte, prosím vás. Ahoj Martine, ahoj. No, Hradečáci už mají druhého muže v cíli. Zatočit Pavla Černého, ten je třetím. Ale Martin opět bude překážet. Ano, samozřejmě. Jo, takhle možná to byla taktika. No, kluci se nám trošku šprajcli, ale jsou to štíhlouni. A Martin konečně dorazil do cíle. Zbyněk Kusí se jistě vyzná v různých kličkách a smyčkách manažerské profese. Teď jde o to, jak se vyzná v ludišti. Soutěžící ztrácí přehled, kdo jim radí. Samozřejmě jsou totálně zmatený. Já bych hlavně poradil soutěžícím, aby si vyjasnili, která je pravá a která je levá. Možná, že jim to půjde o trošku víc. Tak i tam to jde, ale lepší doleva. Ale to je ošklivý, Martine, že se nestydíš. Majdo, já bych si skočil zatím něco koupit, volku bude asi nadlouho. Já bych poradila... Výborně.
druhý Pardubák v cíli, druhý Pardubák. A Jolana jako třetí zástupce pardubického týmu vyráží na steč. Zatímco Pavel Černý... No. Pozor, ale je krásně. Ona si s tím už nějak poradí. Ale já jsem si všiml, že Pavel Černý chce vyhrát, tak zapomněl na nějaký blížší kontakt s Jolanou a směřoval rychle k východu. A máže k cíli. No, Hradečáci drží vedení. Rozvážně. Takže Václava roztočit. Zatím je to 3-2 pro Hradec v téhle soutěži. Jolana chytře spoléhá jenom na hlas Martina Dejdara. Když se dá naštěstí dost dobře poznat. Nech to toho, tak od toho je tady Honza Tománek. Okamžitě jí pustí. Ne, já myslím, že Václav to udělal chytře, rozhodil Jolanu. Jak říkám, vyjasněte si, která je pravá a která je levá. Třetí Pardubák cíli. Tohle je poslední dvojce. Časový limit tam vypršel. Kdo se první dostane do cíle, vyhrává. Tedy pokud vyhraje Václav Jindeček, vyhraje Hradec. Pokud Lukáš, vyhrají Pardubice. A Václav Němeček je v cíli. Znamená to, že Hradec Králové získává svůj dnešní druhý bod. A celkové skóre tím pádem Jaroslav mi to určitě potvrdí. 2-2. Takže fajn. Takže dámy a pánové, já vám tady opět ráda připomínám ti z vás, kteří chcete poslat dárcovskou SMS do Pardubic, tak posílejte v tomto tvaru DMS Mezera Pardubice na číslo 87777 a ti z vás, kteří fandíte Hradci, udělejte to samé, ale pošlete v tomto tvaru DMS Mezera Hradec. Samozřejmě na to samé telefonní číslo. V Hradci sbíráme penízky na automobil pro pečovatelskou službu a v Pardubicích na komunikační systém mezi pacientem a sestrami. Děkujeme a pište, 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 děláme dobrou věc. Díky. Míro? No tak já musím říct, že jsi to řekla moc hezky. To bylo to fakt pěkný, ale teď nás čeká něco, na co já se obvykle hodně těšívám, jako každý daňový poplatník. Přijde souboj politiků, ano. Rád vidím politiky trpět. Já se také moc těším, jsou to naše oblíbené primátorky. Ovšem, co by to bylo za primátorky, kdyby nám při nich chyběli primátoři? Což znamená, že v tuto chvíli pozvu na jeviště primátora statutárního města Hradec Králové, Otakara Diviška. A já jsem pana primátora statutárního města Pardubice, pana Jaroslava Demla. No, že jim to sluší konečně bez kravaty, bez saka, no. Ale, já tady vidím nějaké laskovinky a dárečky, ale k tomu možná až trošičku později. Pánové už dobře vědí, v čem budou soutěžit, vy ne, a to je dobře. My vás ještě necháme chvilku tápat, abyste byli napjatí, ale předtím vám pustíme to, co si o pardubických obyvatelích myslí hradečtí a naopak. V Hradci jsme se zeptali, jak pardubičákům přezdíváte. Pardubičákům v Hradci Králové se říká perníkáři. Perníkáři, gingerbready. My říkáme pardubičákům perníkáři. Perníkáři. Možná, i když v podstatě je to jako úsměvný, ale ten perník se vyrábí bohužel tady v Hradci Králové. A co na to Pardubice? Pardubici se říká, že hradečáci jsou mechováci, no. Na osobně mu říká Mechov. Není vůbec přehledný. Teď se mu říká Mechov. Mechov, no jo, to jsem slyšel, ale ono se to nějak zvlášť nepoužívá. Tady se říká Mechováci. Ale nevím důvod, proč, to nevím. To vzniklo, že vlastně
Pardubice byl kraj a Hradec Králové byla vesnice. V Pardubicích se říká, že tam neznali používání toaletního papíru a že místo toho používali mech. Co soudíte v Hradci o obyvatelích Pardubic? Pardubičáci jsou určitě jiní než Hradečáci, protože Hradečáci jsou družnější, pohostinnější, ale takovou typickou pardubickou vlastnost si netroufnu odhadnout. Třeba jsem neviděl nikdy, že by chodila holka z Hradce s Pardubičákem. Samozřejmě je hezky taky ty Pardubice, ale Hradec Králové je jedno z nejhezčích měst. Mně se líbí víc Pardubice než Hradec. Podle mě je hezčí, no trošku Pardubice, ale jenom trošku. Hradec Králové byl vždycky větší, hezčí, bohatší a především to bylo krajské město a Pardubice nikoliv. A co si myslí Pardubice o Hradci? Já si myslím, že Hradci Králové jako jedna typická vlastnost nemají rádi Pardubáky. No tak Hradečáci mají hlavně tu vlastnost, že jsou nepříjemný, protivný. Oni jsou úplně hnusní, oni nás nesnášejí a my nesnášíme je. A my jsme prostě lepší, my máme hokej tady. Možná, že jsou trošku víc domýšliví, ne? Že, že Hradec byl východočeský kraj, ne? Že byl v Hradci jeden čas, ne? A možná, že byli kvůli tomu trošku domýšlivější, ale to si Pardubáci tenkrát nechali vzít, protože byli trošku hloupí. No. V Hradci Králové mě připadá takový nesympatický. Takový působí to město divným dojmem. Pardubice jsou mnohem přehlednější a lepší než Hradec, který je víc na severu, kde je větší zima. No tak to byla krásná anketka, není-liž pravda. Pane primátore, co tomu říkáte, co tady padlo za slova na konto Hradce? Ale tak já to beru, ty Pardubice jsou přehlednější, tady jenom jedna ulice. Ajajajajaj. Ještě já bych s tím hokejem teda, já nevím. Já si myslím, že příští rok bude derby Hradec Králové Pardubice. No tak uvidíme. A pane primátore, jste takový úsměvavý, dokonce nesete tady dar. Vy nevypadáte, pánové, jako rivalové, ne. Tak to nepřehánějte. My jsme kamarádi a kamarádi. Já bych Jardovi chtěl dát to, co tady Pardubice už století hledají. A co to je? To znamená ta druhá půlka koně. My jsme ji našli. Tady máte tu kostru. Děkujeme, to je samozřejmě potlesk. Děkujeme za projevenou dobrou vůli. Já vám to na chviličku podržím a vy taky asi tady máte nějaký dáreček, co to je, to všichni vidíme. Já jsem měl původně dárek pro pana primátora Otu, nicméně když mě dal kostru koně, kterou nám Hradečáci v minulosti ukradli, snědli, tak prostě je vidět, že jsou hladoví, tak si tu chalupu zaslouží dvojnásob. Prosím. No, děkujeme. Ještě před chvilkou bych si dovolil tvrdit, že pokud chce jít pardubický primátor do Hradce, tak sebou musí mít ochranku a naopak. No, tak teď jsem zvědav, jak se poměříte s úkolem, který na vás čeká, ale k tomu ještě nejsme úplně kompletní. Máme tady dva velice sympatické pány a chybí nám tady nějaká krásná dáma. No to nechybí, tu máme. Tak nějaká krásná mladá dáma. Umím, zařídím. Teresa Kendlová. Tak, to je naše rozhodčí. Dobrý večer. A já teď v krátkosti vysvětlím, o co půjde. Páni primátoři budou mít úlohu, kterou by jistě s nimi mnozí z vás rádi vyměnili, zvlášť kdyby si mohli vybrat, kdo bude stát dole. Totiž, hradecký tým už je připraven. Na jejich hlavy poputují kuželky a pan primátor, pardubický primátor, je bude srážet velkou koulí. A kde pak je? Koule? No. Já myslím primátor. Koule za chviličku dorazí, předpokládám, dodavatelsko-odběratelské vztahy a tak. Na každý pád maximální počet pokusů, který má jeden či druhý pán, je 10. Jde o to, kdo prostě bude šikovnější, kdo bude úspěšnější. Kuželek je 6. Muži a dámy, kteří jsou dole, tak mohou uhýbat do stran, nemohou se krčit. To by jaksi znevážilo celou soutěž. A to je tak všechno, co můžou dělat, akorát tak čekat ránu, že? Kromě toho. Takže poprosím o spuštění hracího předmětu. A už je to. Uvidíme, který z primátorů je vášnivější kuželkář. Výborně. Kuželky vzhůru.
kuželky vzhůru, správně. No a my se, pane primátore, raději trošičku uklidíme na stranu, protože aby jsme tady nepřišli k nějakému menšímu úrazu a budeme fandit odtud. Co pak, Václav Němeček a Pavel Černík, ti to znají, co je to stát ve zdi, akorát, že máte ruce jinde, že jo, v té chvíli. Úplně jinde, jasně. Pro spoustu, mají taky jinde pro spoustu dalších to bude novinka. Takže všechno připraveno a já poprosím Teresku, by to odstartovala. Můžeme? Můžeme. Ajajaj, takže první pokus. A Václav, to je muž s rovnováhou. Druhý pokus. Ajvaj, ajvaj. Porád nic. Třetí pokus. Vy pořádáte potom Němečkovi a to není dobrá taktika. Nedaří. A pozor, jiná taktika. Jo, jo. 4-1 ranou. Pátý pokus, pátá kuželka. A teď duel. Šestý pokus, netrefen. Sedmý pokus. Výborně, Václave, ty jsi pružný jako gejša. Václav je jak rozumí. Osmý pokus. Balíňák. To jsou ty tréninky s Václavem Ješkem. Levá noha, pravá noha, jak to bych si to nepamatoval. Devátý pokus. Ale. Václave, ty se překonáváš. Desátý, poslední pokus. Já. Pozor, pozor, pánové. Byla potřeba na 6 kuželek, celá škála 10 pokusů. Takže to pro Pardubice nevypadá zas tak úplně skvěle. My poprosíme pardubický tým, aby ráčil na klusati a zvednou ti kuželky na hlavy, protože se do nich za chvilku začne opírat. No, pane primátore, vám to šlo absolutně fantasticky teda. Vy už jste ty kuželky někdy asi hrál, ne? Ze začátku, že to byla finta? To nebyla finta, skutečně. Kuželky jsem nehrál, nešlo to. A pak jste prostě změnil taktiku a frnk a úplně jste tady rozstřelil. Tak uvidíme. No, jestli to nebylo tak, že pan primátor říká doma, že jde na kuželky a jde na kuželku. Aha, to se říká u nás. To je potřeba prozkoumat, že? Tím, že panuje přátelství mezi Pardubicemi a Hradcem a člověk velmi těžko míří na soupeře, tak možná to bylo tím, jako obavou, abych jim neublížil třeba. To by pěkná hřejivá srdce, ale slova, ale my vám to nevěříme. Tak, a teď to bude souboj Hradec nahoře, Pardubice dolů. Takže jedeme, Teresko. Radši trošičku stranou. Petr Sýkora prvním zasaženým, takže první pokus, jedna kuželka. Druhý pokus, tři kuželky. Třetí pokus, to je na mě, to je kužel. Taky pěkný Míro. Moc hezký. Čtvrtý pokus, čtvrtá kuželka. To už vypadá nepříjemně pro Pardubáky, nepříjemně. Martine, stojí česky. Pátý pokus, mimoza. Mimoza se nedá. Odneste, prosím vás, někdo z kamenělého Martina Dejdara. Lukášovi upadla při šestém pokusu kuželka. Dejdar musí pryč. A chudák ženská na to zbyla sama. No, sedmý pokus, neúspěšný. Není o čem diskutovat. Není o čem diskutovat. Je to tak, no. Kdo získává bod? Bod získává hradecký pan primátor. A celkové skóre tím pádem hovoří touto řečí. 3-2 pro Hradec. Děkujeme, pánové. Děkujeme. Děkujeme pěkně. Ještě bych řekl, že jsme vyhráli 2-1 v hokeji. Děkujeme, kolega Záruba bude mít radost. Takže ještě jednou zopakujeme, tak? Stav mile rád zopakuji, 3-2 pro Hradec. Mm-hmm. No a my se zase odebéřeme do Nížiny. Ano. A ti z vás, kteří ještě neposlali svoji dárcovskou SMS, tak mají teďko šanci. A my doufám, že to právě uděláte. Pakliže tedy faníte Pardubicím, DMS, Mezera Pardubice, pakliže Hradci, tak DMS, Mezera Hradec. Já k tomu dodám, že vám jedna DMSka rozhodně nic neudělá a konec konců může moc pomoci. No a aby se vám zase trošku lépe přemýšlelo o tom, jak se svými 27 nebo více korunami naložíte, tak vám zase nabízíme hudební interpunkci, kterou sebou přináší rodačka ze Slatiňan, Helena Vondráčková. Když někdy máš moc velký trable a na krajíčku pláč,
když ti dojdou peníze a klekne počítač, když tančíš rock'n'rolly a spadneš pod klavír, když ti někdo vezme roli, nebo když tě sláhne vír, když tě láska opustí a zraní tvoje city, tak já ti, že to si ty ráda poradím, co s tím řekni. Se tomu svej zpívej, ho, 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 a něco dobrýho si dej, dělej, hi, hi, hi. Pak si rány pofoukej, na smůlu nekoukej, zpívej, každej s námi zpívej, ha, ha, ha. Když někdy sype se ti auto a ujede ti vlak, nebo když tě na kontrolu pozve finančák, když poleješ se vínem a najíst červený, máš mejdan s vlastním stínem a tam popereš se s ním, když si jenom v podnájmu a jinej má dva byty, jsi jeden v New York City, nezávidí mu po tajmu. Řekni ha, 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 a jen se tomu směj zpívej, ho, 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 a něco dobrýho si dej, dělej, hi, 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 pak si rány pokoukej, ha, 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 na smůlu nekoukej, zpívej, ha, ha, ho, ho, každý z námi zpívej, ha. A disciplína bude zase ryze pardubická, pokud jste sledovali náš televizní přenos z neděle, tak víte, jak je krásné být u Velké Pardubické, tak my jsme si půjčili inspiraci, bude to teda v našem podání taková malá pardubická, to zas musím říct. Mm-hmm. Helenko, ahoj, jak se máš? Máš ráda koníčky? Já se mám skvěle. Máš ráda koně? Koně miluju, teď já pocházím z kraje koní, v Slatěňanech máme nádherný Hřebčín, točila jsem tam první česká kovbojka. No dobrá voda. Ty jsi úplně ideální a patronka. Já jsem jezdila na koních, no samozřejmě. Dalšího koňského závodu. No, určitě. Já se pustím do vysvětlování, co vlastně patronku, ale především naše borce a borkyně čeká. Totiž, tahle ta dráha, Poplerův skok, velká proutěná překážka a velký vodní příkop české uklízečky. To musí překonat koně tam i zpátky s otočkou na ledě. Žokejky jsou připraveny a pozor, tito koně mají hodně zvláštní nohy, to si všimněte, levá zadní. Zároveň není dovoleno poponášet, musí se šoupat pídělkovitým pohybem. Pídělkovitým pohybem. A to je tak všechno, co vám říkám na začátek. Takže, prosím, patronku. Tak tady je vše jasné, takže Heleno, já tě poprosím, odstartuj naší poslední disciplínu. Dobře, já to velmi ráda odpískám. A jdeme na to. V sedlech jsou ženy, celkem pochopitelně, jenom dodám, že Martina Růžičková už dneska slavila jeden velký úspěch, protože její kobylka vyhrála velmi důležitý dostih. Ano. Takže ve Šporka se budou peníze. Možná, že to její kobylka dneska znovu zopakuje. No zatím vedou pardubičtí.
No musím ještě konstatovat, že zatím nejlepší roli má manažer. Ano. Manažer koně. Já mám konečně hradecký otroky svoje. Musím dodat, že to není jednoduchá úloha i z toho důvodu, že koně jsou bitelní z čtechtilé ocely a váží spoustu kilogramů. A je to ale závratné texto, teda na to, jak je tahle disciplína extrémně složitá. No, vypadá to, že Pardubice mají tu koňskou hlavu opravdu náskok. Nenosit, šoupat, nenosit. Ajajaj. Aj. Výhodou tohoto závodu je to, že kůň si nemůže zlomit nohu a nemůže být utracen. Tady je ale veliký zádrhel v hradeckém týmu. Hradec se nám zasekl na proutěné překážce. A Pardubičtí dotahují Martinu v sedle koně do cíle a mají toho tak akorát. Nedá se nic dělat. Poprosíme hradecké, aby dojeli až do cíle, jen si to užijte, mládenci. Prosím, dojte do cíle. Takhle, když nemusíte toho koně tahat, tak je to docela legrace. Koník musí do stáje. Tak, tak, tak. Hopla, hopla, hopla. No, Ivan je spocenej nejvíc jako manažer, no, neúspěch. Dojedem zajisté, my čtyři tanky jste. Koník chudinka už pokulhává. Já bych řekl, že pokulhávají především jeho nohy, ne? Všechny čtyři nohy. Tak, statečně to dojeli chlapci z Hradce, ale nedá se nic dělat s tím, že tentokrát byli rychlejší a úspěšnější Pardubičtí. No a to znamená, že se jim podařilo vyrovnat skóre na 3-3. Další velice důležitá zpráva pro vás. Vy už neposílejte žádné SMS, protože hlasování je ukončeno a sečteno. My už za chviličku budeme vidět, jak to všechno dopadlo, komu přibylo kolik peněz na kontě a taky, pokud se týká naší dnešní soutěže, kdo nakonec získá ten, jak jsme očekávali, rozhodující 7. bod. Ale když už jsme mluvili o DMSkách a o tom, co všechno mohou pomoci udělat, tak by bylo dobré pozvat sem ty, kteří vědí o obou zmiňovaných projektech opravdu co nejvíc. Takže bych poprosil paní inženýrku Anetu Maclovou a pana magistra Jana Vojvodíka, aby se stali našimi společníky. Dobrý večer. Dobrý večer, paní inženýrko. Všichni ti, co posílali hlas Hradci, tak přispívali na koupy automobilu, který potřebujete pro vaše pečovatelské služby. Ano. Řekněte nám, kolika lidem, pakliže to auto získáte, usnadníme život? Určitě hodně lidem. Naše pečovatelky a pečovatelé zajíždějí denně k 60 až 70 zdravotně postiženým seniorům Hradci Králové a v okolí. Všem bychom chtěli moc touto cestou poděkovat za charitní pečovatelskou službu, za oblastní charitu Hradec Králové a za všechny lidi, ke kterým smíme zajíždět a sdílet jejich osudy. Děkujeme. Děkujeme. Pane magistře, u vás v SKP centru by měl začít fungovat onen systém na komunikaci mezi pacientem a sestrou. Tak mi to zkuste jako lajkovi trošku vysvětlit. V čem je jiný, nový, pozitivní? Není asi nový, je takový tradiční. Jo? Jedná se o to, že vlastně pacient komunikuje přímo z lůžka s tou sesternou a ta ho tam taky vlastně slyší a může případně k němu přijít. Mm-hmm. To je ten systém komunikace pacient, sestra, sestra, pacient. No a kdyby tak mohlo být uveden do provozu, kdy počítáte, že začne sloužit? No, pane Bosáku, je to tak, že náš stavař říká, že v pondělí to oplotí, v úterý kopne, do konce roku má střechu a pak půl roku to počká ještě, než to dostaví. Jo, takhle. Já už jsem myslel, že o Vánocích už je všechno v pořádku. Já bych rád. No. Tak asi byste nebyl sám, kdo by byl rád. Na každý pád vám poděkujeme za informace, které jsme od vás dostali, protože jsou užitečné nejenom pro nás, ale i pro všechny ty, kteří přišli dnes do ČES Arény, aby si poslechli, na co půjdou peníze. A nás teď bude zajímat, kolik jich bude. A to já musím udělat úkrok a podívat se doleva nahoru, kde by se mělo za chviličku objevit, že na adresu
pardubické charitativní činnosti jde 91 287. Na Hradec běží 77 760 korun. Děkujeme, aplaus v této chvíli patří vám. Vám všem, co jste posílali hlasy, děkujeme moc krát. Děkujeme pěkně i našim hostům, vemte u nás místo. A teď už je taky nad slunce jasnější, ano. Jak to dopadlo nejenom s DMS-kami a s penězi, ale také s celou dnešní výzvou. Ano, protože stav byl předtím nerozhodný a vyhrává na DMS-ky město, které... Pardubice! Pardubice! Pardubičtí fanoušci byli prostě pilnější v posílání DMS-ek. Takže si teď můžou vychutnat vítězství čtyřici. Ano, ano, ta radost opravdu patří vám a je zcela na místě. Takže, Míro, my už teda dneska víme, jak dopadlo to soutěžení mezi Pardubicemi a Hradcem, ale jak je to s tou rivalitou, to nevíme. A to se nedozvíme nikdy, protože prostě ta rivalita mezi některými městy, speciálně jako je Hradec a Pardubice, prostě bude věčná. Neříkejte, že ne! No, drahá kolegyně, já s vámi musím souhlasit a jak už jsem dneska jednou říkal, já bych nechtěl být soudcem v této rivalské otázce, protože bych mohl dostat nabančeno tam i tam. Takže se v podstatě zdržíme hlasování a jediné, co nám teď zbývá udělat, je použít opět dopravní prostředek pana inženýra Jana Kašpara, sednout v něj a zmizet zase směrem na Prahu, protože naše dnešní výzva už se pomalinku chýlí k závěru. Za chviličku se s vámi za nás za všechny rozloučí ještě jednou kapela Činasky. No a my se na vás těšíme zase někde nashledanou. No a třeba to zrovna příště bude ve vašem městě. Nashledanou. Díky moc, nashledanou. Vzal si dva lízenky, dvě hypotéky, měl z toho nervy, tak začal brát léky, do toho nějaký avantýry, bylo to nad jeho síly. Čeho je moc, tak toho je příliš, než by se mu zkrátili žíly, tak hned to navíc, nějaký srágory, teď je to jedno, na tak bačkory. Pořád makáme, na hlubu padáme, nic toho nemáme, nevím, co čekáme. Bez velkých nadějí na směru, jsme jenom součástí systému. A svědčí nebo menší nevolí, jsme jenom součástí toho soukolí. Myslím, že nám vše, už z toho všeho hrabe, už to nezvládáš, tak ty zlej to srabe, tak stoupá ty zdroje se protáčí, všichni jsme lovci a zběči. Myslím, že nám vše, už z toho všeho šíbe, mě v tobě no a taky tady těm lidem. Jedno, co máš, nikdy to nestačí, všichni jsme lovci a zběči. Prostě se jednou ráno probudíš a uvidíš věci, které nekoupíš. Nejsem tady, abych tě nášel, já tyhle keci vždycky nesnášel. Ono se neříká nadarmo, že ty nejlepší věci jsou zadarmo. Myslím, že nám vše, už z toho všeho hrabe, už to nezvládáš, tak přizej to srabe, tak stoupá. Stroje se protáčí, všichni jsme lovci a sběrači. Myslím, že nám všem už z toho všeho šíbe, mně, tobě, no a taky tady těm lidem. A přesně tak to mám nejradši, všichni jsme lovci a sběrači. Myslím, že nám všem už z toho všeho jebe, myslím tím tebe a myslím tím i sebe.